Pizza, výrazný akord v pestré melodii italské kuchyně. Pizza v prášku, pizza s vitami. Kvargle, od nás jsou moca. Kvargle, to jsou tvarůšky. Lahůdka nad lahůdky. Jojo Marshmallow, československá novinka. Marshmallow je mezinárodně vžitý název pro druh lehkých pěnových bonbónů. Jojo Marshmallow, pěnové bonbony s jahodovou a vanilkovou příchutí. A kde je vlastně brácha? Šel promet do jednoty. Klimatex! Pro sport i jiné příležitosti nový druh dvoubrstvového úpletu Klimatex. Na líci zbavěné přijde na růz upraveného polypropylenového hrvábí. Klimatex je prodyšní, ostralně pot. Klimatex! Vytváří vlastně příjemné klima. Prostě Klimatex je fantasticky prima. Klimatex! Klimatex? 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 XXX Klimatex je novinka z Elite Warnsdorf. 1, 2, 3, 4, 5. Pět jmen. Pět barev. Pět chutí. Pět druhů nealkoholických nápojů vám nabízí Slovlik Trenčín. Legendární hrdina Vývoj se stal pověstný svojí silou. Tento nový masný výrobek, který nese jeho jméno, znamená silnou konkurenci pro ostatní výrobky podobného druhu a dobrou pověst si chce získat prvotřídní jakosti. Je možné je ohřívat přímo ve folii, ve které přicházejí do prodeje. A jejich výrazná chuť určitě najde své vyznavače. Elite Warnsdorf. Pavone. Jemné, pevné, elastické. Pavone. Ve čtyřech různých odstínech. Pavone. Ve všech žádaných velikostech. Pavone. No ne, pavone.
punčochové kalhoty za 19 korun v prodejnách textilního zboží. Já bych chtěl ještě. Ale samozřejmě. Vždyť jsem upekla dva plechy. Moučníky z jablek. To je věc. Moučníky z jablek. Ale i v řadě jiných oborů se uplatní přesné, bezporuchové mechanické stopky ze Sovětského svazu. Každý váš krok jistí životní pojištění. Šťavnaté osvěžení. Kolekcí koženej obuvi. Je vždy něco nové.